Firmu Florian Knives už asi známe, když je to taková spíš okrajová, menší produkce. Už jsme si tady pár nůžů od nich představili. Tohle bych řekl, že je celkem typický pevný rescuečko, i když nemá zuby. Taky není vyrobený ze 154, ale z klasických 440C, která je dobře nerezová, správně nerezová. Taky je to vidět na tom lesku. Ty 154 byly takový stonewash, lehce satin. Zamlžená ta čepel byla. Tady je to, vidíte, že je to lehce do duťáku. Podle toho stínu to je vidět. Jisté je neklouzavý úchop. Tak resipka je docela ostrá, přesto nedráždí tu ruku. Tolik jako některý jiný chlupatý střenky. Je to trefený dobře. Tak neklouzavost a při používání se to ještě zlepší. No a není samozřejmě určený jenom k rescue účelům. Dá se použít k ledasčemu jinému. Myslím si, že by se hodil i na zahradu. I jinam. Pouzdro kydexový. S jednoduchým pérovým závěsem.